každodenní sportovní sedan, tedy auto, které jste mohli používat jako úplně běžný stroj, ale trošičku víc vás pobavil, když jste za to vzali. Takových aut bylo dříve na trhu docela dost a etalonem bylo trojkové BMW, protože i když jste si koupili E30, E36, E46 v nějaké obyčejnější čtyřválcové variantě, tak vás to auto dokázalo pobavit. Jenže dnešní trojka je velká, těžká a snaží se řidiče spíše trošku odříznout od děje, aby byl v komfortu a v pohodlí. No a tak každodenní sportovní sedan, dost možná jeden z nejlepších, které jsou na trhu, je tohle. Alfa Romeo Giulia. No a my se dneska na tuhle faceliftovanou krásku podíváme. Já jsem Ondra Chamila, tohle je Autokult a vítejte u dalšího videa. A v čem tkví vlastně kouzlo tohohle auta? Krom toho, že vypadá fakt dobře a teďka po faceliftu má i Matrix LED přední světlomety. No tak jde zejména i o rozměry a hmotnost. Zatímco trojkové BMW má docela dost přes 4,7 metru, tady je to jenom něco málo přes 4,6 metru. No a hmotnost v základní variantě je pod 1500 kg a i tahle turbo čtyřkolka je jenom 1545. Což je velice slušné právě na tu třídu středně velkých vozidel. Zábava ale musí být podpořena technikou toho auta a i v tom Giulia exceluje, protože základní platforma, která se mimochodem jmenuje Giorgio, tak je s pohonem zadních kol. A i když máte čtyřkolku, tak pořád jsou spíše preferována ta zadní kola, no a pak něco se málo posílá právě sem dopředu. To ale není všechno. To auto má rozložení hmotnosti 50 na 50, takže v zatáčkách tam ucítíte to výborné vyvážení. No ale pořád ještě nejsme u konce, protože přední náprava jsou dvojité lichoběžníky, což znamená jedna z těch nejpokrokovějších náprav a vzadu máme více prvek. To všechno, když si dáte dohromady, tak vám z toho vypadne jedna jednoduchá věc. To by se museli v té Alfě opravdu zbláznit, aby to naladili špatně, že by to nefungovalo. Jednoduše, tahle technika je tak solidní, že to auto už předurčuje k tomu, aby bylo dobré. A pak je tady motor. Tedy, nemyslím přímo tenhle motor, ale kde je uložen. Protože když se podíváte, kde jsou tlumiče, kde je uchycení, tak zjistíte, že třeba 3 ze 4 válců jsou za přední nápravou, což znamená, že i díky tomu je to rozložení hmotnosti tak slušné. No a jaké že to motory vlastně jsou? Základem je 2.2 diesel s výkonem 160 koní, pohonem zadních kol a 8-stupňovým automatem. I to je díky právě té nízké hmotnosti relativně svěžné svezení z 0 na 100 za zhruba 8 vteřin. Pak je tam silnější 2.2 diesel s pohonem všech kol. No a ještě tam nechybí tento motor, který tady máme my. Tedy 2-litr benzín 280 koní s pohonem všech kol. Vrcholem pak je Giulia Quadrifoglio, to asi všichni dobře znáte. Tam je 6-válec a přes 500 koní. Úplně všechny motory jsou spojeny se špičkovým 8-stupňovým automatem ZF. A úplně ta nejzákladnější varianta Giulie stojí 1 milion korun z daní, což mi přijde vzhledem k použité technice jako super cena. Každopádně, my tady máme tento 2-litr, který už se nedělá jenom jako veloče, i když tohle auto je ve výbavě veloče. Ale dělá se i jako Sprint, TI, anebo Competizione, přičemž základní cena je zhruba 1 350 000 korun. Když se na Giulii podíváme jako celek, tak na někoho může působit zastarale. Žádná elektrifikace, žádné tady obrovitánské displeje, které by vystupovaly z palubní desky a tak dále a tak dále. Já ale volím jiné slovo, já volím old school, či tradiční. Protože mně přijde, že u některých automobilek už se hledí jenom na tu digitalizaci, elektrifikaci, nové vychytávky, blbosti, podsvícení, tohle. Ale trošku se zapomíná na to, že by se s autem mělo zejména dobře a snadno žít a mělo by se dobře řídit. A tady právě mám ten opačný dojem, že tady se soustředili právě hlavně na to, aby to auto bylo řidičsky příjemné, aby člověka bavilo, aby ho zaujalo, ale ne tím, jaké má tady nějaké vychytávky, ale tím, jak jezdí. Ostatně podívejte se na to sami.
otočný ovladač na infotainment. Pak tady je nastavení jízdních režimů, normální tlačítka klimatizace a obyčejný, krásný, kulatý, jednoduchý volant. Tady je prostě všechno správně. Navíc sedím v krásných anatomických sedadlech, která jsou pohodlná, ale zároveň mě velice hezky obepínají. No a prostě ten pocit za volantem je tady opravdu velmi, velmi dobrý. Tohle už ve střední třídě nikdo nabídnout neumí. Pravdou je, že lidé dneska rostou do všech směrů a někomu to tady může připadat malinko stísněné. Ale já mám spíš radost z toho, jak mě to auto hezky obepíná, že se cítím jeho součástí. A to mě přímo vyzývá k jedné věci. Sundám si bundu a jdeme se projet. Z 0 na 100 za 5,2 sekundy, maximální rychlost 240 km za hodinu. Tak to jsou parametry této 280-koňové benzínové varianty s přeplňovaným 2-litrem. O tom to ale úplně všechno není, protože každodenní sportovní sedan je výjimečný zejména tím, že vám nabízí i špetku nějakého citu. A to citu v řízení, citu v tom, jak se to auto chová. A tohle Giulia splňuje na 100%, protože řízení je krásně citlivé, má rychlý převod, takže opravdu stačí jenom trošku zatočit volantem, to auto hned reaguje a celkově ten volant se prostě drží úžasně, takže v tomhle ohledu to je pecka. A pak tady máme fungování podvozku. Ten není přehnaně tvrdý, takže ta každodenní použitelnost tady 100% je, ale zároveň cítíte to spojení se silnicí. Vy víte, že to auto sice nedělá žádné velké rány, ale zároveň kopíruje ten povrch a tak nějak si připadáte, že opravdu víte, po čem jedete, což je velice důležité. No a zároveň je z celého toho auta cítit lehkost, tedy alespoň na poměry takovýchto strojů. A když člověk zatočí, tak velice hezky opravdu cítí všechno. Cítím, jak mi lehce začíná mizet ta přilnavost předních kol, pak se to zase chytne, jako to bylo v tenhle případě, kdy jsem udělal rychlou změnu. Opravdu tohle je výjimečná komunikace mezi strojem a řidičem, tedy výjimečná na poměry těch běžných osobních aut. Spolupráce mezi benzínovým 2-litrem a 8-stupňovým automatem pak je příkladná. Ostatně, ten 8-kvalt ZF, ten funguje úplně všude a je nutno říci, že to sladění s motorem je na úrovni těch nejlepších bavoráků, což mi připadá velice dobré. Ovšem, samotný ten motor, tak tady asi nečekejte úplně ty největší italské emoce. Protože ten 2-litr není některak vysokootáčkový, červené pole začíná v 5500 a maximální výkon dává tento motor v 5250 otáčkách, což je poměrně nízko. I zvukově to pak není nic extra výbušného. Je to spíše takový ten středně otáčkový tahoun a jede dobře už i z těch nízkých otáček. Zatím ale jedu v režimu normál, takže už je na čase přepnout tady tímto otočným ovladačem do Dčka, tedy na Dynamic, dát manuální režim převodovky a trošku to vyzkoušet ostřeji. Tak, 5000. Jede to rozhodně hezky. Reakce na ta obrovská pádla, která jsou pevně přidělaná ke sloupku řízení, je velice dobrá. A i ta obratnost, to auto vás prostě tak nějak přirozeně baví. Není to nic extra násilného, že byste museli někde lítat bokem nebo něco podobného, což ostatně tady ani nejde. Není tady vypínatelná stabilizace, což mě malinko mrzí, protože jinak to auto by ten potenciál pro velkou zábavu mělo rozhodně obrovský, ale to se nedá nic dělat. Každopádně i tak je to auto, které se řídí krásně, přirozeně, to řízení je prostě fantastické, podvozek dobře poslouchá a není problém si dát ani nějakou tu ostřejší zatáčku. A jenom při každém trošku svižnějším brzdění, při každém trošku svižnějším brzdění se mi rozblíkají varovky, což osobně považuji za naprosto zbytečnou věc, pokud nebrzdím opravdu až do ABS třeba nebo extrémně intenzivně, což nedělám. Ha, ha, ha.
Jo, žádný extra zvuk to není, ale zábavu ten motor nekazí. A když to tady takhle pošlu do zatáčky, tak jasně cítím, že to naladění přece jenom není to nejsportovnější varianta, nejostřejší varianta, takže se to snaží mít i v nájezdu takovou tu možná, když to přeženu, lehkou nedotáčivost, ale pak se to chytne a naopak i ten pohon všech kol, který preferuje zadní nápravu, tak tomu přidá spíš tu přetáčivou stránku, když chcete, ale většinou to auto je přísně neutrální a musím říct, že opravdu já už jsem s Julií nějaký ten pátek nejel, ale vždycky se mi to líbí. Nejsem velký fanda Alfa Romeo posledních, dejme tomu, 20 let. Nemyslím si, že všechna ta auta byla úžasná. Ale tohle bez pochyby je. Tohle je fakt super. A je tady ještě jeden aspekt, který velice oceňuji. To auto mě prostě neštve. A tím myslím takovým tím způsobem, že do některých moderních aut musím sednout a než se rozjedu, tak hledám v infotainmentu, kde co vypnout, udržování v pruzích a já nevím, co ještě všechno, prostě mraky věcí, ať si to trošku nastavím, ať se mi v tom dobře žije. Tohle je ten typ auta, kde já do toho sednu, jedu a okamžitě se cítím jako doma a vlastně nemusím na ten display infotainmentu, který OK, má teda hrozné rozlišení, tak na něj nemusím ani sahat, jednoduše to není potřeba. Já mám tady všechno po ruce, klimatizace, ta je snadná, tady pádla pod volantem, veškeré věci na volantu, ovládání rádia, tlačítka, kolečka, všechno tu je, vůbec nemusím na displej sahat. Ha. Mimochodem, když jste v manuálním režimu převodovky, tak ono to samo neodřadí, tak jak to má být, takže vám to do toho taky nekecá. Tohle auto je prostě dělané tak, aby vás neštvalo, aby to dělalo všechno podle toho, co chcete vy. Snad jen ta stabilizace, kdyby šla vypnout, tak je to dokonalé. Osobně možná trošku chápu, proč Giulia nebyl nikdy prodejní trhák. Protože lidi dneska chtějí všechno to nejmodernější, nejnovější, ať je to narvané plno různýma blbostma, které oni si myslí, že je potřebují, ale ve skutečnosti to tak třeba ve většině případů ani není. Tohle auto je naopak stavěné jinak. Poctivě, jednoduše, tak, aby to fungovalo, aby vás to bavilo a aby to mělo prostě všechny ty aspekty sportovněji laděné Alfa Romeo. A já jsem s tím maximálně spokojený. Ano, to auto není žádný největší módní výstřelek. Design zvenku vypadá fakt hezky, ale taky to není nic, jako kde bych si řekl, že to je nejmodernější design, který jsem kdy viděl. V interiéru jak by smet, tady je to spíše trošku zastaralejší. Ale vadí to? Mně ani náhodou. Já bych tohle auto bral rozhodně mnohem radši, než všechna ta auta s těma serepetičkama, které jsou úplně k ničemu. Výborné. A za ty peníze? Ta cena mi nepřijde tak špatná. Těchhle 280 koní ve velmi dobré výbavě se čtyřkolkou, s automatem máte za 1,5 milionu korun dle ceníku. Jakožto svižné rodinné auto? Jakožto věc, která vás bude bavit každý den? Co chcete víc? Giulia je stále důkazem, že poctivá technika je naprostý základ a že ji nelze nahradit nějakými elektronickými náhražkami. To prostě nefunguje. Facelift Alfa Romeo Giulia rozhodně prospěl, protože teď mi připadá doladěnější a dotaženější než kdy dříve a má už i těch pár moderních prvků, jako je digitální přístrojový štít anebo Matrix LED světlomety, ale přitom je to stále ta stará dobrá Alfa, která je lehoučká, obratná, skvěle se řídí a baví vás se na ní koukat i v ní jezdit. Ano, v některých ohledech už je to přece jenom fakt ten old school, ale buďme za taková auta rádi. Tohle je jeden z posledních Mohikánů a Italové to stále umějí perfektně.